Jaké sportovní vyžití vám nabídne Ústí nad Orlicí, jsme zjišťovali v rozhovoru s vedoucí rekreačních služeb Veronikou Krajovou. Kam budou moct lidé v Ústí nad Orlicí vyrazit o prázdninách? Návštěvníci a občané Ústí nad Orlicí můžou o letních prázdninách vyrazit k nám do Ústí nad Orlicí na akvapark. Pro děti tady máme atrakce, bumperboard, lodičky na motorek, akvapádla, lodičky šlapací, trampolíny, skákací hrad, dětské hřiště. Jaké budete pořádat zajímavé akce v akvaparku? Máme připravené pro děti akce malování s Janem Honzou Lušovským, které se bude konat 4.7. Máme připravenou akci s policií České republiky, která se bude konat 11.7., 18.7. taneční a sportovní program pro animační pro děti, 31.7. hasiči v akvaparku. Co bude v akvaparku provádět policie? Policie se představí se svým daktyloskopickým snímáním stop, ukáže své uniformy, ukáže svoji činnost, ukáže služební vozidla, svůj služební motocykly. Jaké své činnosti představí hasiči? Hasiči se představí s ukázkou slaňování, představí nebo nabídnou dětem prohlídku hasičského auta, soutěže pro děti, ukázkou záchranné činnosti ve vodě. Jaké akce jsou připraveny pro dospělé? Pro dospělé jsme připravili barmanskou show, která by se měla konat za příznivého počasí 1.8. Budeme tady mít stánek, kde bude barman ukazovat, jak se míchají nápoje. Bude to samozřejmě dělat formou show, podbarvené hudbou. Budou tam připraveny soutěže nejen pro dospělé, ale i pro děti. Dále můžeme nabídnout dospělým a nebo i starším dětem, žákům, beach volejbalový turnaj, který by se měl konat 14.8. a podmínky pro přihlášení a samotnou přihlášku najdou zájemci na našich stránkách. Bude o prázdninách otevřen i krytý bazén? Krytý plavecký bazén se 1.7. zavírá. Je naplánovaná pravidelná letní odstávka, kterou využijeme k opravě zařízení, k údržbě technologického zařízení ve strojovně a celého bazénu. Budeme opravovat schody, proběhne drobná oprava výhřivky v relaxačním centru a připravíme se na novou sezónu, která by měla začít poslední víkend v srpnu. Co bude o prázdninách nabízet zimní stadion? Zimní stadion je připraven pro inline listy, neboli kolečkové brusle pro turnaje, pro zájemce o pronájem nebo pro florbalisty. Je tam položená umělá plocha, která se bude sundávat začátkem září, aby jsme se zase mohli připravit na zimu a položit nebo nastříkat ledovou plochu.